Takže čau, zase u dalšího videa a dneska to bude tutoriál, jak vytvořit vlastní Roblox hru, populární. Jelikož já s tou hrou začínám a já jsem vytvořil hru jménem Counter Shooter Roblox. Je to Deathmatchera. A my si dneska ukážeme, jak vytvořit dobrou a populární hru. Takže vy si vytvoříte ji přes Create dáte. Jenom v tom kejtu bude něco jiného, vy tam budete mít dva nápisy, nějaký jeden velký a jeden malý, tak kliknete na ten malý, pak budeme mít i tohle sto. Dáte create new game, tam to tak uděláte a budete mít hru. Já mám teda tuhle tu hru, měl jsem mnoho her, ale ty se nějak pokazily, já tady tu hru. A já vám teďka ukážu, jak tu hru, jak dobře se editovat, nebo jak vytvořit dobrou hru. Takže si to dám edit. Tady dám edit. A teď se budeme ty Roblox Studio se nám otevře a jdem to upravovat. A jde mít dobrou Roblox hru. Jo. Takže takhle. A jo, prostě dobrá Roblox hra. Populární. A jo, už se nám to otevírá. Roblox Studio. A ještě s tou hrou začínám, takže ještě není úplně dodělána, ale nějaký updaty tam možná budou. Jo. A to je normální. Takže už se to otevírá. A neodpovídá. To je normální. Se to pak načte. Teď se to načítá. A tady. Ještě se to stále načítá. Tak už se nám to pomalu načítá, už to bude, tady to nepotřebuju. Wow, to jsou lagy. Takže se nám hra načetla. Takže takhle vypadá moje střílečka. Já jsem si teda vytvořil vlastní střílečku, někdo má jako vězení a jailbreak, nebo prostě person life, prostě já mám střílečku, Counter Shooter Roblox. A je to střílečka, prostě, kde se střílí a takhle. Takže můžete vidět, že mám tady ty budovy a takhle. Ty, takový, prostě strom. No a my si to jak tu musíme ještě vylepšit, takže já jsem si vybral teda subrun mapu a trochu jsem ji poupravil, že tady není úplně všechno. Třeba, o, tady to vadí. Mě tady to, co mě vadí. Žádná muzika tady nebude. Třeba to je střílečka. A my si to musíme nějak upravit. Aby to vypadalo jako střílečka, ne nějaká blbá hra. Třeba... A co tady špatný? Co mě dělá? Třeba ty baterky dám sem. Tady jsem a... A třeba baterky sem hledám. Pak baterky tady takhle mám. A třeba musí mít dobrý efekty. Třeba tady to dáte pryč, protože tady to je jenom nic. Tohle delete. Prostě takhle. Jak dobře to vypadá, jaký kytky. To delete je potřebu. Žádný kytky, možná střílečka. Prostě já musím nějak dobře udělat design. Prostě dobrá střílečka to musí být. Ne, že natáčí to, jo, natáčí. Ne nějaká dětská hra. Prostě pořádná střílečka Roblox. A jo, jak jsem to zase, ten trailer jsem ještě ukazoval. A jaký budovy jsem měl dál, protože ta mapa nebyla prázdná. Takže var. A už se nám to jako načte. A jo. A už to je hodně mnoho. Už je mnoho tady těch. Musíte vybrat model nějaký. A já třeba tady to war base. Baseku. Jo, taková malá jedno. Tady třeba... no to nejsi je dobrý, ale... Nepotřebuji to zřejmě ostatní. No, nevím, to nepřijde, to nevěřím.
třeba house, nějaký dům, asi by to měl dobrý design. A to je taková naopak, to ne. A třeba tady bunker. Tohle by možná šlo. Ty se tam takhle sem třeba. No prostě by to vypadalo dobře, ne něco, jaká blbá hra. Prostě dobře udělaná. Tady vězení. Třeba já jo, to napíšu. To už si něco. Co se dá personál, já se dám NPCčku jsem přidal. A třeba nějaký vězení se můžem dát. Žádný jailbreak, prostě vězení. A třeba tady ne. Tak něco musím najít něco dobrýho. Třeba já nevím, si to je těžký vybrání. Třeba tohle. Jo. Co je vevnitř? Chyby. To už vypadá luxusněji, takže jsem hla. Ale kde je vchod? Tady. Takže to musím otočit. Ty rotate. Třeba jsem hla. Nebo prostě by ta mapa nebyla prázdná, by byla taková chudý. Pak bych sem ještě něco dal, třeba něco od policie. To bych... kde to je? Teď jsem to někde viděl. Tady. To se zasekne. Prostě, to jsou vanky. By tady byl prostě chudý. Proč to lítá? On lagy. Někde něco je povedený, něco ne. Ale... tak to je nepovedený. Ajej. Takže to zase krešne. Mě by to trochu v tom zabral v tom studiu. Že se to rozpůjde. Nevím, co se stalo. Nevím, co se stalo, ale... no to je normální, protože to oni to nemají udělané, to Roblox Studio. Protože to Roblox Studio je strašně špatně udělaný. Oni to strašně špatně udělali. No tak jsem to poslal. No takže teď na to zmrzlo. Teďka udělám střih a až budu zase ve hře. Tak už se to odseklo a můžeme pokračovat. Jo. Takže že některé modely jsou špatně udělané, některé ne. My tady to mám moc prázdno, takže nějak dobře to udělat, aby to vlastně bylo takový chudý. A já třeba si dám toto. To nevím, to asi ne. Tady vesnice mám. Třeba policie, ofice. Takže něco takového. Co to je? Tohle. jo, to je to špatného, taky nechcem. Tady ty modely jsou strašně špatně udělané. Strašně posraný ty modely. Co policie, no, ne, bez něco podobného by to souviselo. Třeba, co to je tohle? Už to tak svítí. To je rozbitý zase. A třeba... já nevím, to je strašně špatně udělaný. Třeba... svat. Um,
Nic. Ach, ty tak špatný. Je třeba tohle. Ježiš. A nevím. Třeba jailbreak. A nic tady najdem. Don't take it. Mapu nechcem, no, něco z toho, něco z té hry, ale něco prostě vojenskýho. Ježiš, to je špatný udělaný. Tak třeba toto? No to už je lepší. A co tady? Takže základna. Základnu si taky vezmeme. Základnu dáme třeba, bude tak opuštěný. Dáme sem, ha. Dáme, otočíme to. A ne, to jsem špatně otočil. A třeba takhle nějak. Jo, to už je právě dobře jít. Jo, takže tady máme základnu. A garáž se nebudeme dávat. Jakou rampu bychom se mohli dát? Třeba tady nějakou rampu. Třeba rampa je taky dobrá. To je na dvoj. Jo. Je rampu. Tu třeba můžeme dát sem, ha. Je to, takže to je otočit. Ještě takový jeden hack, když vám to jde otočit, tak jde takhle do vzduchu. A vzduchu vám to bude otočit. Jo, už to jde. Když třeba jít takhle rampu. A je to špatně udělaný. Tak to není, udělám ještě špatně. Tak špatně jsem to udělal. Třeba na silnici rampu. Třeba semhle. Prostě rampu. No, jenže ty auta jsou tady taky špatně udělané, protože, no nevím, ty auta jsou dobré, některé špatné, protože to tady potřebujeme už. Já nevím, jak to prostě něco je dobrý, něco je špatný. Co je třeba tady dobrýho? Třeba tohleto kamero bychom se mohli dát. A jo, tady to. To staré kamero. Kamaro. Myslím, že to pojede. Ale nevím, jak on. To kamaro je špatný. To jailbreak auto nějaký. Třeba je to klasický car, jak se načte, třeba toto, a máme hru, takže jsem teďka už to dodělal, takže takhle to vypadá.
A uvidíme se ve hře, takže teďka udělám střih a uvidíme se ve hře. Takže jsem ve hře a ukazuje. Takže vidíte, že R15 pro lepší design. A tady máme ty zbraně a třeba si vám ještě tady to 50 speed to je součástí hry. A ještě se na to co docela načetlo, tak si počkáme. Tak třeba jsem dal jsem automat s pitím, že když vás to zasáhne, tak by prej mělo by to vás prej jakože dát nějaký heal, nějaký životy. Takže to jsem sem přidal jen tak, kdybych chtěl. Třeba Red Bull. A jak funkční ten automat? Opravdu, že se ještě načetlo. Ale je funkční, měl by být. Jo, vidíte, že to funkční. Pepsina. Jo, už to padá. Red Bull. A ten vám dá taky speed, měl vám dát, ale jedno. Ty zbraně jsou, tady taky AKčko. To je sice trošku rozbitý, ale je to použít, ale funkční. Takže, jestli to AKčko bude mít takhle demencně, ale je funkční. Takže tady to auto. A to je rozbitý. Jak to, proč to nefunguje? To nevadí, teď třeba to auto pak odendám. Ne, ty třeba to auto pak odendám, třeba je rozbitý. Tak třeba tady to auto. A jo. Je to deathmatch, takže vy se spawnete na náhodném místě. Co tady čtyři spawny, jeden je tam, ale to jsem ukázal v tom v traileru. A jdeme si ukázat, jak si nám rampa funguje. Jo, takže jsme se rozjet. Zase odsouváme a jedeme. Jo, rampa funguje. A tady to auto je asi v té hře nejvíc funkční, protože tam ty auto se nepostižený. Ale tady to je tím se nejlíp ovládá. A je to nejlepší, jestli je hodně rychlý. No jako rychlý. Jakože se to rychle otáčí. Fuh, rampa. Jo, prostě takhle. A Erkem si to přebývá, to je tady pepsinku. Jam. Takže jo, pak jsem sem dal věci. A takže to je taková ta hra. Ještě vám něco ukážu, prostě tady tam nahoře. Tam to Roblox, HQ, prostě tam to jich, to jsem dal na schvál. Protože, nevím proč. Jo, ale akorát, že když budete pít Red Bull, tak se vám ten speed 50 zvýší. Bylo, že už to nebudete mít. NPCčko jsem dal jen tak. Prostě jo. Tak to funguje. To je prostě jo. Že bum, bum. No a ještě se můžeme konat do té věznice. To jsem tam přidal novýho. Takže to auto odstraní to nebo to nefunguje. A jsem se Red Bull. Je zase pomalej. To je jedno. Já jsem ještě R15, já jsem strašně pomalý. Tady. Tady to by mělo být funkční, tady ta mašinka, ale jedna zbraň tam nefunguje, jedna zbraň. A to nevím proč. Jo, to funguje? No nevím, to asi jak odemkne. Já nevím, jak to funguje. Jo, takže to je ta věznice. A tady je taky funkční, to taky ne. To je základ na tohle, takže tady. Ještě nahoru. Helikoptera, nevím. Teda vedle se vyskočil. Helikoptera, nevím, to je jen základ, ten je na obobrn, to je taky nic full speed. Ten, to nefunkčí, jo, to nefunkčí. A jo, takže to jsou tady to. Základ na ten bunker. To je taky další základ na tunu základ je tady.
to je taký taký základ tady nahoru. A takže taková hořící helikoptéra. A ta vám nedá damage. Takže to je budova další. Prostě hodně budov a dokonce i tady funkční, hele, to jsem v tom trénu zapomněl, že je tady i funkční nákladňák. Takže ona je na druhé straně. Víte, že je tady plně funkční nákladňák. Že můžete jít i muziku, to funguje. A vy tady můžete v moje spát a pustit si i televizi. Vůčka nefunguje. Takže že tady je funkční malý nákladňák, tady můžete mít. Je to u té tady to budovy. Máte nákladňák, můžete i muziku, ale to není svůj copyright. No, takže... Můžete je funkční... Jo, je funkční nákladňák. Je trošku špatný. Co to bylo? Funkční nákladňák. Takže to je taky další výhoda. Jsi trošku pomalý, ale jedno. Takže Scania. Takže jste nákladňák. Takže funkční nákladňák tady je jenom jeden. Nic se nebudu dávat. No a to je taky, takže taková ta hra funguje. No a to bude konec z toho videa, jak vydržet dobrou hru a zatím u dalšího videa, zatím čau.